Takže dobrý den, vítám vás z mého dalšího herního videa a dneska tu máme zase Public Transport Simulator, ale tentokrát to není veřejná doprava, ale dálková, myslím, že jako neměstská, ale jako dálková. Mám zatím jako docela málo peněz, takže bych se rád docela vydělal, udělám jednu jízdu a jdem na to teda. Mám docela dost v nádrži ještě, takže můžeme jít na to. Vlastně tady už se nabereme prostě nějakou úlohu. Právě jsme v Kolínu a já bych jel nějakou trasu. Třeba do Amsterdamu bychom mohli jet. Si myslím, že ještě dost hodin, takže, nebo respektive, že mám čas. A jenom ještě jdu zpátky do menu, protože tam mám nastavení špatný, protože jsem tam zkoušel nějaké věci. Teď si tam musím dát naklápění mobilem, normálně takhle, takže myslím si, že dobrý. Takže snad by to už mělo být v pohodě, jak tomu rozumím. Jo, je to v pohodě, takže máme teda už to, takže jedeme. Já bych řekl, že musíme jít do té stanice, takže já bych se tady pokusil jakože otočit. Jo, jede nám to tady ze zadu, takže já trošku se snížím zvuk, protože to mám v sluchátkách. Tady musíme trošku zabrzdit. Tak, a můžeme otevřít asi to. Dáme si tam jinou kameru z dovolení. Si tam dáme jinou kameru, já bych to dal takhle. A vlastně otevřeme i kufry, abyste mohli dávat kufry. A tady to jako docela se dlouho čeká, takže si myslím, že snad brzo nastoupí a mohli bychom je vyjet taky brzo. Už jenom 15 lidí, 14. Ono, jak máme jednu zastávku v tom Rotterdamu, tak možná to natočím jenom do Rotterdamu, nebo nevím, záleží, jak se mi bude chtít asi. A máme jenom 5 lidí, takže ty 4 už nebudou potřebovat kufry, takže už jedem. A vlastně já mám to, já musím dát zpátečku, protože jsem si vybrzdil špatně. A zapneme světla, teď mi to dal herní mod. Tak a jedem. Takže vidíte, teď jsem trošku naboural. Tak to asi budu... Ne, dobrý, tak to vyjedem. Tak to vyjedem, dobrý. A jedem, super. Takže 132 km nám zbývá do toho Rotterdamu, myslím. Takže jedem. Tady potkáme nějaký další busy, tady zatroubíme. A myslím, že je tu někde na cestě mýtný. A nejsem si přesně jist. Ne, to je vlastně ta hloupá zatáčka. Takže si to vycouváme hezky. Tak a... Tak a jedem. No, já hodně vždycky naberu, v tom městě se musím hodně krotit, protože opravdu tam nabírám velkých rychlostí. A samozřejmě žádný pokuty za nabourání nebo za semafory nedostávám. Takže v pohodě můžu projet prostě červenou. Jo, tady podle mě bude tady bude to mýtný. Bude muset uhradit, jo, vidíte, ta brána mýtná už tam je. Takže to hezky nějak vybereme. Někam to zabrzdíme. Tak zabrzdíme. Jasně, budeme tady muset zaplatit $15. Myslím, že jsou to dolary, jo, asi jo. A můžeme projet. A jedem, jupi. Teď tu zatím nejsou nějak auta, musím si tady dát nulový provoz, abych mohl tady dělat nějaké hlouposti. Ale normálně jedem teda rovně. Takže nám zbývá ještě 90 kiláků. Si myslím, že je docela v pohodě.
Hej, ten kamion si fakt dělá legraci, že se mi takhle pěkně ho vyptroupíme. Jdi dopryč. Damany, zase mě jsme trošku z té vozovky. Budu muset vycouvat. Takže jdem Dčko, myslím, že nám to vedlo rovně. Tak jedem rovně, 66 kiláků, dobrý. Tak. Ještě docela dost dobrý čas. Takže, protože my máme teď odpolední pauzu, takže tady právě v tom jako točím ty videa a hlavně ty herní teda. Nevím teda, napište mi do komentáře, z čeho byste chtěli nějakou hru třeba, jestli byste chtěli z hru třeba, nevím, nějaký prostě zase třeba to pokračování to Aichov History, anebo prostě byste chtěli třeba tady zase nějakou tuhle autobusovou hru, nebo prostě hru s nějakým něco jiného prostě vašeho, co třeba hrajete vy často. Teď mi to tady jsem se moc nevytočil, tak to musíme nějak napravit, ale prostě jestli budete mít nějakou svoji vlastní hru, tak určitě napište do komentářů, budu se na to těšit. Jsme teda už v Rotterdamu a to je naše první zastávka, takže tady prostě normálně nekončíme, tady prostě jenom zajíždíme a pak pokračujeme do Amsterdamu. Jeli jsme teda z Kolínu nad Rýnem, jestli jste to ještě nezaznamenali, protože Koln je, že jo, Kolín nad Rýnem. Jo, tady, ne. Jdeme, ne, teď jsme se zase vymleli. Takže budeme muset zase vycouvat. A jdem tady teda. Kde mám to stanoviště, nevím. Kde mám to stanoviště, halo? Ono je tady. Jo, takže tady, jestli to chápu správně. Jo, dobrý. Tak, dobrý, otevřeme hezky dveře. Kufry jsem taky otevřel, takže jo, vidíte tady to. A když tak neptejte se mě, proč mám takovejhle bus, jo? Prostě se mi to líbí, ale asi tak. Ještě 14 lidí bude vystupovat nebo nastupovat, to nevím, ale doufám, že už jenom nastupovat, protože jinak mě to fakt jako docela štve. Ale 9 lidí ještě. Tady vlastně vystupují i nastupují lidi, takže jako to je dost jako problém. Takže tak. A takže už nám lidi vystoupili, no, takže teď ještě nastupují. No, takže bych si to pauzil, ať to nemáme úplně na dlouho, takže zatím zase na skla. Takže už nám zbývá jenom 9 lidí, tak snad nastoupí hodně rychle. Už mě to docela nebaví tady čekat, čekal jsem asi, nevím, tak 10 minut nebo nějak, ne 10, třeba hloupost, tak zhruba, já nevím, tak třeba 4 minuty, než prostě vystoupilo těch 30 lidí, nebo kolik jich tam bylo, já už jim zavřu kufry, měli přijít prostě dřív. Já už ty dveře chci zavřít, halo. 2 lidi. Prostě nemají chodit co pozdě, takže jako fakt mě to docela štve. Že prostě tady musíme dlouho čekat. A ještě poslední člověk teda. A už konečně budeme zavírat, no konečně. Takže tak, počkejte. Já jsem si vzal mikrofon do ruky, ale teď se ho zase zaupnu a jedeme. Já on to zase chce vycouvat, tak. A jedem teda dopředu. Tady se zase otočíme a pojedeme to.
Jestli si říkáte, že je to možná hloupý, že řídím tak neprofesionálně, tak si představte, že když jsem řídil, jako když jsem začínal prostě s tou hrou ještě, tak jsme ho hráli s Davidem, ten nějak prostě uměl extrémně dobře, ale mně to prostě vůbec nešlo, takže já jsem se nabourával i na dálnici. Halo, kamione. Ne, vypáku. Troubím tě. Odjeď, odjeď. Mě nezajímáš. To prostě odjeď. Když si do mě ještě najde, tak se fakt jako tak, no konečně. No, takže jedem dál. 96 km ještě. Tohle video bude teda docela trošku nadlouho. Ale dobrý. Tady to vytočíme. Krásně. A jdem teda do Amsterdamu. Tady bych to měl možná trošku ubrzdit. Ne, nechci najít do značky. A rovně jedem, dobrý. Takže super. Já tam mám, myslím, i vyplay déšť, jakože, protože mi tam vždycky furt prostě zlobilo déšť, prostě si musím zapínat blinkry, tak mě to fakt jako docela štvalo. Prostě auto jída many, já nevím, proč nemůže to auto jet. Takže teď jsme na nějaké asi zastávce, kde stavím nějaká městská linka, ale je to teda od stejné firmy asi, takže jako jmenuje se to stejně, akorát prostě jsou tam jenom ty dálkové busy. Takže jako za chvíli vypadá, že přijedeme už do toho Amsterdamu. Zase nějaký fialový auto se tady prostě dostahuje a vypadá, že přijíždíme do toho Amsterdamu. Už jenom 30 kiláků, jo, tak to bude ten Amsterdam, jo, vidíte na tabuli Amsterdam. Oni ty šipky jsou často špatně vidět, že ono to třeba je vidět líp na té tabuli, což je nahoře. A dřív jako byly takový žlutý a byly jakože líp asi čitelný pro mě teda. A že tam vám tvořili prostě trochu zeď a že jste prostě nemohl přes to prostě nějak, mohl jste přes to jet, ale prostě, že to jste viděl, že přejíždíte žlutou čáru, kde prostě, a tady když se ztratíte, tak máte asi smůlu. Ale to je jedno. Tady teda jsme už na tom autobusáku, takže tady, kde máme to stanoviště, jo, my ho máme tam, takže to musíme takhle objet. Celý. To je to takhle celý objedem. A takže tady nějak musím vytočit, asi dáme zpátečku tady nějakou, tak a jdem teda rovně, jo, ještě čas a tady to teda zatočíme, myslím, že to bylo tady, jo, super, bylo to tady, jasný, no to jsem myslel, že mi to napíše. Takže to musíme nějak vycouvat ještě. Tak, super. Tak, snad. Ne, tak musíme ještě pojít trošku dopředu, asi na bok. Tak. Ne. Ještě tyhle jsou fakt manévry prostě, které mě fakt docela štvou. Ne, tak to musíme zase vytočit takhle. Jsem to asi nějaký zaseklej, nebo co? Jsem to nějaký zaklíněný, nebo co?
Se asi budu muset to objednat odtah, mě už to fakt tady nebaví manévrovat. 300 teda 150 na cestu. A jsem tady na autobusáku, takže ne, R jsem tam měl správně, ale musíme to takhle vycouvat, protože tam je ten vjezd, ten autobusák. Dobrý. Takže teď znova nějak líp to tady musíme vytočit. Je to fakt štve prostě. Tady jak se to vytáčí, protože možná můžete zaseknout, myslím i o tu střechu, takže máte docela prostě pak smůlu, no. Tak musím si... Takže tady otevřen dveře, no a vlastně cestující už nám nějak vystupují. Jo, vidíte, takhle prostě otevřený kufry, mám to všechno. Takže já si myslím, že tohle bude všechno za tohle video. Děkuji, že jste se dívali a uvidíme se teda u dalšího videa, takže zatím nashledanou.